Aby bylo kde udělat projekci, aspoň malinkou toho, co se chystá v novém vizuálním stylu, ale hlavně chceme otevřít tuto věž. A věž je sídlo, které bude pro nás strašně důležité, protože konečně bude mít kontaktní místo, kam za náma můžou lidi chodit, kam můžou přinášet svoje nápady, kde se můžou dovídat, jaký stipendia, jaký další možnosti práce se zahraničím nabízíme. A samozřejmě, že tady budeme taky mít kanceláře a pracovat na všem, co jsme ve strategii teďko složitě za ten rok popsali. 8. dopoledne zveme školy, protože je řada škol, které už se chtěly zapojit a zapojují. Odpoledne den otevřených dveří úplně pro kohokoliv. Od biznismenů přes neziskovky, seniory, mládež, kdokoliv chce, tak ať se přijde za náma podívat, bude tady většina týmu a budeme se bavit o tom, co všechno chystáme na nejbližší léta. No a ve 20.15 nečekaně začne slavnostní předání klíčů od věže za přítomnosti politiků a reprezentantů města, věřím, že i kraje. A chceme to pojmout umělecky, jak jinak, takže světelný design, nový vizuální styl, vynikající tanečníci z Plzně, ať už jsou to právě členové baletu divadla Josefa Kajetána Tyla, kteří zkoušejí pro tento účel už nyní s Jirkou Pokorným, tak Petra Parvoničová, její tanečníci a muzikanti. Pan primátor osobně otevře plzeňské ikony, je to druhý ročník, vernisáž bude tady hned za budovou Hlínské strouze. No a nebude samozřejmě chybět ani překvapení závěrečné a tím bude barokní ohňostroj. Thank you.